Hele. Hlavně. Jsem nastoupenej. Jo, už to bývá, jo? Už to jde. Skoro všichni naučí. No, tohle šutr pod náma. Počkej. No, pojď, vole. Hele, nebo pojede někdo jiný. Vole, ono to jede. Ono to pojede, ty vole. Ono to jede. Kamo to nejde. Hele, poslouchej, tak pojede do pasy a my poběžíme za ním pádlama. No, dobrý. Jo, bude platit, vole. Zvlášť se boje. Tak dělej, kasky, jdem platit, ty mi pádlo, vole. Naustí! Naustí! Vy jste tak rychlí, že to prostě nestíhám. Nestíhaný to bude. To jsou zvuky. Počkej, já už ne... No, já si tady... Pak budu házet papírky, jo? Počkej! Naustí! Už jsem tady. Pak mi to nepojede, vole. Já už to spášu, Ještě! Pas si vám ujel. Kafe si schopný tam lehnout. Nepláč, ty vole. Koutovka píčo. Uděj fotku. Počkej. Na sebe. A říkám, 3, 2, 1. Sednout, lehnout, vyfotit nahoru do hokejku. A do hokejky. No, tady. Tady Zezora jsou lepší fotky. Tady je velká hoska, ale ty vole. je lepší. Tady je Zezora to lepší, uděj pár fotek takhle, no drž to. No počkejte, já to musím přepnout. Kapu. Teď tam je auto, tak... Má ještě venku hodit si mu to. Jo, tak tam už s váma nejde.